Takže dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Včera jsem vám informoval, že jsem založil zpátky kanál s lepší grafikou. No a dneska tady bude, já jsem vám říkal, že World of Tanks, ale ten bude až 13:30. Teďka si zahrajeme jednu takovou hru. No, takže dneska si zahrajeme minihu Bag Wars, s nikým tady nejsem a doufám, že se vám teda videjko bude líbit. No a my jdeme na to. Čekáme. Tady to vyklikáme. No, tak tady máme tu minihru, asi víte už od nějakých youtuberů, že to je jakoby hodně dobrá hra, ale já ji na počítači nemám, Minecraft. Chtěla bych se ji stáhnout, ale to bude kolem jako... ...15 let. No, a teda jako uvidíme, no, bude to jenom jedna hra, no, jsem tady s mojím bráchou Lukáškem, a no, tak tohle moc dobrý nebylo, ach jo, jako jo, můžu si to ještě více rozkliknout, ale radši ne, no. Když tak napište do komentářů, jestli máte taky tuhle tu hru a jestli ji máte když tak na Minecraftu, nebo prostě na nějakých takových to. Já mám Minecraft beta verzi, úplně to takovej to, zkušební verzi. Dneska tam přišel novej update 1.16, pokud se chcete podívat, tak youtubeři taky natočili pro update 1.16, já jsem to ještě netočil, takže když tak, konec. Čekáme, čekáme. A ještě jsme se ani nedočkali. To je blbý. Tak uvidíme, no. Tak třeba... To, no. Nesmíš vypadnout. Jo. No. To byl můj brácha. A... Hele, hra už začíná, tak doufám, že se nám to povede. Doufám, že hru vyhrajeme. A... Jdeme na to. Myslíte si, že mám postavit... No, tak já ji postavím, no, prostě. Je to sklo, no. Sice sklo se ničí rychle, ale budiš, no, skla to moc není. Našetříme si na full iron, potom asi půjdem na střed s nějakýma blokama, doufám, že týmejti půjdou za náma a uvidíme, jestli to vyjde, no. Kolik natáčíme? 3 minuty. Tři minuty je ještě dost. Malá doba. Tohle video je sponzorovaný od jiných youtuberů. Sice sponzor úplně nejsem. Jako, já mám ještě jednu hru, kterou mám u táty. Jmenuje se Roblox a tam vlastně jsou úplně skoro ty samé postavičky, jak v Minecraftu. No, akorát, že tam hrajete třeba jiný minihry, můžete tam hrát Jailbreak, jak tady, můžete tam hrát klidně i Minecraft a můžete tam hrát různý jiný hry. Škoda, že tady není prut.
To na normálních backboardsech je, viď? Nemyslím tebe. No, Gaček si do něčka splá. Tak co si koupíme? Mám full iron. Koupíme si zlatý jabka. A ještě nějaký bloky by to chtělo. Laky bloky. Loky kloky by to chtělo. Ach jo, 16 milny je hodně málo. No tak to je lepší. Tak chvilku to bude lepší. Bum. No takže jsme už dobře vybaveni. Tak a my můžeme už jít pomalu na střed. Železný meč full iron, to není moc dobrý. Zlatý jabko už je lepší. A tamhle je modrý. A či se ho dám? Že neschodíš do prči, co má fire aspect. Mě zabije fire aspectem. Zdrej. On měl fire aspect. Tak tohle bylo hodně těsný. On měl fire aspect. Docela se divím, že mě nezabil jako. Ale teda na dřevěný meči, fire aspect. Jo, to je vlastně za ty, když dáš lobíčko a to, aha. Jako postava moc není moc obrněná, takže moment. Já ještě než půjdu na ten střed, tak využiju všechny bloky na to, abych trošičku líp vůbec stavil postavu. Tak teda jako doufám, že se vám videjko bude líbit, no. Klidně můžete dát odběr. Je to můj jako kanál. Tam ty dvě videa prostě mi nějak nešly to, prostě ještě nejsem tak zkušený. Sice jsem se koukal na nějaký stránky, ale... Dobrý, už jsem si myslel, že to je nikdo jiný. Mám jít na střed, nebo se mám dohýlovat? Já půjdu na střed. A nebo víte co? Se dohýluju radši. Nikdy nevíte, no prostě. Doufám, že i ten nebude mít fire aspect. To by mě docela zarazilo. My jsme červení. Já nevím, jestli mám zaútočit na nějaký. Ale no, tak radši ne, no ještě. No, máme málo bloků, tak. Modrým bychom mohli zničit cestu. Nebo modrý už jsou dead. Tamhle je modrý. Jak ho zkusíme zabít. Modrý zabil zelenýho, já zabiju modrýho. Vlastně, já nemám speed. To je ten problém. To je výhoda, no, nohou. Jau. Bych měl zdrhnout. Sakra! Škoda, no, škoda. Škoda, že to... No. Myslím, že by to šlo zahrát líp, jako. Oh, Golden Sword! A blůčky, to je dobrý, ne? Já přemýšlím, že nějaký věci dám do Ender chestky. Nějaký věci.
lepší krumpáč. No a můžeme vyrazit. To bylo celkem jednoduchý jako načetřit si tohle. Ale jako nečekal jsem, kolik to tady fireball, 40, ne? Moment. Našetřím si na jedno zlatý jabko a na fireballu. A půjdem na někoho zautočit. Jeden fireball nám snad bude stačit. Máme jeden golden sword a to je všechno. Jeden golden sword. Hele, stačí na zelený jeden hráč? Já teď nevím. Já si myslím, že ne. Zelený jsou hodně dobrý a hlavně... No, my máme jako Demon Sword. Moment. Jo, oni tam jsou dva. Aha. On má fair aspect. Se mi nelíbí, jako. Radši zdrhnu. Dobrý. Ty vogy! Tak tohle se mu málem povedlo. Naštěstí mi to nedal damage a trošku mě to odhodilo. Zdraj. Honem na naší postavu. Honem. Do prčit. Tak tohle se mi nelíbí. No dobrý, naštěstí tady nikdo není. Tak teď jsem mohla spadnout. Lukášku, běž mi na chvilku zavřít. Na chvilinku. Vadí ti světlovenku? Ne, prosím tě. Ještě pan. To je pravda. Nesmí mě vidět. Dobrý, dobrý, dobrý. Skrýt se. U mě lukala. Dobrý. Golden Apple ho nám. Dobrý, zelený jsou zničený. On měl Golden Apple u sebe. Ale já jsem ho viděl s tím lukem. Neho má. Já nemám ten luk, what? Teď on měl luk. Dobrý mu česku, sakra, tam nic nebylo asi. Tak já si koupím luk, no, teda. Fireball, teda. A nejradši by jsem si koupil i nějaký ty firebally. Možná. A koupím si protection 1. Dobrý, máme protection 1. Ještě dojdu pro healing, ať máme rychlejší regeneraci. Tak doufám, že nám to jako vyjde, no. Tato hra, myslím, že to máme vyhraný. Tak já jsem se úplně nepředved, jako, to je pravda. Já jsem se úplně nepředved. Koupíme. Větší regeneraci. Máme rychlejší healing. Koupíme víc zlatých jablek, protože zlatých jablek není nikdy dost. To 4, už to 5 budeme mít. Budeme mít fireboly. Tady.
prostě s fireballu, hodí se. Teď hlavně, abych s tím neumřel, ale podle mě žlutý, to už jsme vyhráli prostě, no. Tohle máme vyhraný. Máme naší full diamondy, doufám, že nikdo nemá explosive bow, což je ten super look. Pšt. Pšt. Jaký pš? Ještě jednou udělej pš. Tak běl. A pojď taky. Ne, já nejdu. Pojď a vyjde taky. Já teďka nemůžu prčit. Já teďka natáčím. To nezajímá. A to mi přestane rozkazovat furt. No, tak to on, co se mi moc nepovedlo. Teď mě akorát zkazuje video. Akorát mi zkazuje video. Dobrý, vyhráli jsme jako 10 to, takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud zanechte like a u dalšího videa čus, čus, čus.